Tak my vás tady všechny zdravíme. Dnešním hostem je Ondřej Sliška, kterého nominoval Marián Hlaváč, protože říkal, že to moc lidí neví, ale že Ondra právě byl jeho idolem. A když jsem dával na Instagram anketu, aby se na něco zeptali moji sledující a doufám, že teda i posluchači podcastu, případně Clubhouse, tak mi potom do chatu přistála zpráva, že Ondra to je takovej introvert, co toho moc nenamluví, ale že je dotyčná, zvědavá, co z něho vypadne. Tak Ondro, já tě tady vítám a co z tebe vypadne? Tak ahoj Pavle, rád tě slyším. Po nějaký zase době a taky zdravím všechny, co poslouchají živě a samozřejmě i potom ze záznamu. No co ze mě vypadne? Já myslím, že spíš co ze mě vytáhneš. No, tak jaký auto bys chtěl nejradši? Auto, jo. Začneme od auta. Zajímavý. A auto, no hele, je to složitější, ale dobře. Vysněný auto třeba možná bude takový klišorídní, nebo jak bych to řekl, ale je to Ford Mustang z roku 68 a řekněme americká klasika. To je jakoby, co bych chtěl jednou prostě mít v garáži, třeba nějakým způsobem si ho opravit z nějakého třeba starého kusu. A obecně třeba na ježdění po republice, tak by mi stačila třeba i Tesla. Stačila by ti Tesla. No tak pojďme se pokusit projít si ten tvůj život. Jestli na konci posluchači vyhodnotí, že tě čeká ta Tesla a ten Mustang. Sám jsem zvědav. A možná hned na začátek asi každý, kdo tady byl, tu otázku dostal, jak se Ondra Sliška dostal k tancování. Jo, to já jsem samozřejmě, když jsem zjistil, že mě Marián nějakým způsobem nominoval, tak jsem si všechny ty předchozí podcasty vyposlechl, takže jsem trošičku čekal. A jak jsem se dostal k tancování? No, jednoduše, když jsem byl ve školce prej, tak byl prostě nějakým způsobem nábor. Já se to teda nepamatuju, to je zajímavé to, že si to fakt jako nepamatuju, jakým způsobem to se k tomu dostal, ale byl prostě jednoduše nábor a nějakým způsobem, kromě toho, že jsem šel hrát ještě na klavír teda, tak pod základní uměleckou školou bylo i tancování a tam mě prostě tehdy Kamila Hlaváčková, která má teď v Mostě velký studio taneční, tak tam mě nějakým způsobem nabrala a začínal jsem tam v dětském tanečním klubu Střevíček Most. Jo. Krásný název. Takovej krásný, jo, přesně tak, krásný název. Byli tam přesně, prostě jsme byli malinký v punti. Dělali jsme takový ty, vím, že moje první jaký vystoupení veřejný bylo snad takový ty Mravenečci, jo, jak prostě od Svěráka, nějaká tak písnička, jako ta Mravenčů ukolebavka, myslím, že se to jmenuje. Mm-hmm. Tak na to jsme měli prostě první vystoupení. Vím, že jsme měli prostě místo těch tykadel vlastně takový pingpongáče nabarvený na černo, takže to si tak jako matně pamatuju, jestli pamatuju ten sál, kde to vlastně bylo suterén té základní umělecké školy. A tak nějaký střípky, jakoby úlomky si pamatuju, ale úplně přesný začátek nevím, ale tak nějak to asi bylo, no. Mm-hmm. Viděl jsi seriál Most? Jo, viděl jsem, no. A kolik to má k realitě? Takhle, myslím si, že ten základ je dost pravdivý vlastně. A samozřejmě jsou tam udělané nějaké věci navíc. Třeba jako snědá tíseň, myslím si, že nefunguje, ale můžu se taky plést. Už jsem tam nějakou dobu taky nebyl v tom Mostě, takže ale ty reálie, jakoby ty místa a jakým způsobem to tam funguje, nebo fungovalo, aspoň když jsem to tam vzal, tak to je víceméně pravdivý, no. Samozřejmě je to trošku přikrášlený tím seriálem, ale víceméně jako řekl bych 80% je pravda, no. Jasný. Ve spoustě měst jsou kluby, které prakticky člověku od toho, co začne dělat první kroky, až po to, co je finalista mistrovství republiky, poskytne veškerý servis. Už z toho, co jsi řekl, tak je asi zřejmé, že v Mostě úplně to tancování asi potom i nefrčelo, nebo aspoň
podle nemám takový informace, jak vůbec bylo těžké se v takových podmínkách jako někam pohnout a někam dostat. Jo, zkusím to odpovědět nějakým způsobem jednoduše, ale asi to bude dlouhý. No. Tak zkusím. Jednoduše, v Mostě ještě kdysi dávno byl docela významný taneční klub 1976 Most, který byl založený v roce 76, podle názvu už to vyplývá. A To je poznámka pro online výuku. jo, přesně tak. Ten klub byl docela ve své době významný. Tam ten klub byl zejména pro formace, že se tam dělali latinské formace a mělo to velkou jako tradici v tomhle tom. A většinou prostě na mistrovstvích republiky klub buď byl druhý za celápkovejma nebo nějakým způsobem ve špičce. Nebyl tam Honza Dokonce Tománek? samozřejmě ten to tam způsobil, takže Honza Tománek v té době, co já jsem tam vlastně jako z toho DTK Střevíček Most vlastně přestoupil, tak už ten Honza Tománek nebyl, už byl v Brně, Aha. ale vzal to tam po něm jeho svěřenec David Kříž, který byl takový můj, řekněme, ten první trenér, z kterého jsem prostě velmi uctíval, řekněme, a jeho slovo bylo svatý. Takže to byl takový začátek a víceméně se tam všechno směřovalo k tomu, že se dělaly formace a teď ten jakoby individuální párový tancování tam až tak nebylo. Že to bylo spíš opravdu na ty formace zaměřený a já jsem to tak i prostě nějakým způsobem bral. Víceméně jako já jsem začínal v těch 6 letech, takže do 10 let jsem to měl víceméně jako fakt jako, že jsem ani nevěděl, co dělám. Pak v 10 letech jsem asi na půl roku přestal vůbec s tím, protože jsem neměl parterku. Jo. Takže jsem na půl roku přestal, dělal jsem atletiku, hokejbal a různě prostě nějaký sporty, protože prostě obecně nějaký sporty mě vždycky bavily. Takže jsem zkoušel něco jiného a pak právě David Kříž mi řekl, že má pro mě partnerku, takže jsem zase do toho naskočil, ale zase to bylo pořád jenom takový, řekněme, jenom myslím, že jsem to teda dělal, že už jsem měl v tom nějakou historii a jak jsem trošku teda jezdil na soutěže. Ještě se jenom takovou věc, co jsem chtěl říct, že jsem sbíral takový to, nevím, jestli pamatuješ, ale byly prostě kartičky soutěžní, jo. Vždycky každý rok přišla vždycky nová kartička, tak vím, že jsem sbíral od roku 99 až prostě do té doby, co se zrušili. Aha. Mám je ještě někde v šuplíku založený. Ale abych se vrátil k tomu ještě, no takže do nějakých třeba 14 let jsem to bral fakt jenom jako, řekněme, zábavu a nějak jsem to neřešil, nehrotil jsem to, byl to prostě jenom fakt koníček a od nějakých 15 let, to si vzpomínám přesně, že to bylo myslím rok 2008, kdy přišel nějaký takový zlom, když jsem se byl podívat vlastně na mistrovství republiky v Praze, kdy vyhrál Michal Kostovčík, myslím si, a prostě ta atmosféra v té hale byla tak strhující a prostě úžasná, že jsem si řekl, že prostě příští rok chci být taky na tom mistrovství. Takže od té chvíle jsem prostě dělal všechno pro to, abych prostě tam další rok byl, no, což se nakonec teda podařilo a bylo to fajn. No. Takže takhle asi. A ten klub, prostě tam jsme dělali formace a byli jsme s tím několikrát první v republice, pak jsme jezdili na nějaký mistrovství světa Evropy. Tam vždycky byla strašně super parta jakoby lidí, takže na to vzpomínám jako jak se to říká, s radostí. Prostě byly to fajn období, no. Tyhle z ty formační léta, no. Ty jsi už to tady zmínil a asi je to zřejmé, kdo tě trošku zná, že jsi docela perfekcionalista, jak se s takovou věcí žije. Byť u tanečníků je docela běžnější, bych řekl, než u normální populace, ale jak se to třeba projevuje v tvém životě? Jo. Perfekcionista asi jo, ale jak zase asi jak na co, no. Něco jsem schopný úplně v pohodě přejít a něco samozřejmě chci mít perfektní, no. Takže a někdy jsem taky samozřejmě schopný to nějakým způsobem překousnout, doufám, a prostě nějakým způsobem se tím nezabývat dál, ale pokud je to možný, tak to mám rád prostě všechno nějakým způsobem srovnaný. A možná, jestli to už není nějakou nemocí, to hraničí, ale snad ne. Jo, prostě mám nějaký vždycky na něco svůj systém, řekněme. Takže jak skládáš ponožky? Ponožky neskládám.
ty většinou mi skládá manželka, protože mám nejlepší manželku na světě, že jo. To je potřeba říct. Protože mě poslouchá, tak to musím říct, to je jasný. A nemůžu se ani vymýšlet, že bych je skládal sám, takže říkám, že mi skládá manželka. A jinak třeba, nevím, prostě když skládám jako ty příbory do myčky, tak to prostě musím mít svůj řád a když vždycky to musím, když to najdu v nějakým jiným stavu, tak to prostě musím předělat třeba. No, tož, jasný, jasný. Když jsi tancoval, kolik zněl partnerek, než přišla ta jediná vyvolená a ta správná? Jo, jo. Tak první partnerku jsem měl, to se jmenovala Petra Trnková, to jsem měl od těch 6 let nějakých 10 let plus minus, pak právě jsem měl partnerku půl roku, pak druhou partnerku to byla Nikola Hrabovská, to jsem měl nějakých, nevím, 3-4 roky. Pak jsem měl ještě partnerku, která se jmenovala Pavla Bašusová a pak vlastně byla Danča. No. Někdy možná použiju obrat Danda, protože takhle jí říkají doma, takže... Jasný. A před Dančou mě něco říká, že před Dančou tě to určitě, že jsi měl nějakou takovou krizi, není to tak? Já bych řekl právě možná naopak, nebo spíš v tom, že vlastně, jak jsem viděl to mistrovství tam v roce 2008, tak jsem naopak chtěl daleko ještě víc, než třeba právě ta moje současná partnerka, nebo takový jsem měl aspoň dojem. A takže jsem začal prostě víc trénovat, víc se zajímat nějakým způsobem a potom to samozřejmě došlo k tomu, že jsem nějakým způsobem, nebo jsme se našli s Dančou a myslím si, že jsme snad utvořili nějaký slušný pár. No. A měl jsi někdy nějakou krizi teda vůbec, protože vypadá, že ty když se do něčeho zakousneš, tak potom jdeš, tak to tak má jako hodně lidí, ale prostě často přijde prostě to, že ta motivace poklesne, tak jak se tady s tím potýkal? Tak rozumím otázce, nebo spíš jakým způsobem. No, krize asi takovou, já si myslím, že prostě to bylo akorát takový zlom v tom mém životě, že bylo vlastně před tím mistrovstvím 2008 a po, takže vlastně předtím to bylo jen tak a potom to bylo naplno. No. A samozřejmě nějaký asi krize, nebo když prostě jsme trénovali třeba už fakt hodně, tak možná někdy to bylo tak, že třeba jsem chtěl taky někdy, nevím, někam zajít s kamarádama třeba, jo, ale nemyslím si, že by tam byla nějaká jako letelná krize, no. Víceméně to tancování bylo pořád na prvním místě a i na výšce i tak, prostě nemyslím si, že by tam byla nějaká jako hlubší krize. Jasný. A i v kontextu toho já jsem to asi vyslovil špatně. Je to teda perfekcionista? Jenom? Nebo perfekcionista? Nebo perfekcionista? Takže pro češtináře, omlouvám se, prostě nevím. Tak i v kontextu toho se Eliška Horáková ptala, jak jste zvládali trénovat 10 tanců, protože to určitě je těžký, když se snažíš jako dělat obojí naplno, protože mi nikdy, co tě znám, nepřišlo, že bys jako jedno dělal radši. A jaký jste měli režim, když jste trénovali s Dančou? Jo, je to tak, samozřejmě desítka je skvělá, myslím si, disciplína, ale je to o to náročnější. A potom takhle ze začátku, prostě když jsme normálně chodili do školy, neměli jsme žádný nějaký individuální plán, tak prostě každý den bylo buď prostě standard nebo latina, většinou buď to nebo to a víceméně každý den byl trénink, nebylo moc jako, že by byla nějaká jeden pauza. A potom, když už jsme byli teda oba dva v Praze nějakým způsobem, tak jsme to dělali tak, že jsme šli prostě dopoledne jednu skupinu tanců trénovat a odpoledne druhou skupinu tanců. Takže dvakrát denně nebo trénink, no. Asi tak. A vy jste se teda přesunuli do Prahy, když jste šli na výšky? Tak, přesně tak. Já jsem vlastně v Praze, myslím, že by to bylo 2010, myslím, že jsem se přesunul, jsem začal studovat výšku, tak jsem se tam přesunul 2010, jinak předtím jsme vlastně dojížděli, já jsem dojížděl z Mostu do Ústí, nebo Danda zase z Ústí do Mostu, pak někdy jsme se potkali na půl cesty v Teplicích, takže prostě takhle jsme to nějakým způsobem řešili a pak když už tam byla i Danda, myslím, teď abych nekecal, v roce 2012,
nebo tak něco, tak už jsme tam byli prostě oba dva a jsme fungovali tam, no. A teďka já ani nevím, kde jste vůbec se jako usídlili. Kde jsme zakotvili, jo. No, no. Teď jsme v Ústí nad Labem. Aha. A asi se budeš ptát, proč, jo. Proč jsme v Ústí nad Labem, proč jsme v Praze nebo v Olomouci. Zeptal se ty. Jasně. Je to z několika důvodů. Jednak, protože tady má Randa rodinu a má docela širokou rodinu, takže protože máme dvojčata, kluky, tak to minimálně ze začátku bylo dost náročný, takže určitě pomoc byla skvělá od nich, od celé rodiny. Takže to je asi ten hlavní důvod a pak prostě jsme chtěli i, protože pořád víceméně jsme i reprezentovali Ústecký kraj, respektive STK GB Ústí nad Labem. Posléze tak jsme chtěli jako zůstat tady a nějakým způsobem tady něco trošku vybudovat, možná pozvednout i tady v tom kraji, který zatím, co se týče jako tancování, není na tom bůhví jak, no. Co se týče jakoby nějakých výkonností párů, ale do budoucna doufám, že se to zlepší. No. Jasný. A vrátil by ses do Mostu? Líbilo se ti tam? Máš k tomu vztah, k tomu městu? Tak je to rodné město samozřejmě, takže určitě k tomu vztah mám tam spoustu nějakých přátel ještě. A jako takhle z hlediska nějaké architektury to asi není nejžhavější město v republice, ale zase nemůžu říct, že by to byla nějaká vyloučená lokalita nebo jasný. Něco takového. No. No, když to tam znáš, tak jsi v pohodě. Jasný. Kromě Danči tě v životě potkalo ještě jedno dobro, nebo velká událost, která si myslím, že tě poznamenala při nejmenším stejně jako mistrovství v roce 2008 nebo potkání Danči. A to je spolupráce, nebo aspoň si myslím, můžeš mě opravit, ale vzhledem k tomu, když se dívám tady dolů, tak nevím, jestli mě opravíš, tak bylo setkání s Marcelem. Je to tak? Určitě ano, určitě. Jak jste se setkali? Jak k tomu došlo? Jo. Jednoduchý vývoj, myslím si, to byl. My jsme trénovali vlastně s Dandou standard s Martinem Houškou a s Andrejkou Třeštíkovou. Když jsme nějakým způsobem začínali zase, tak jsme s nima trénovali. Samozřejmě od Martina Houšky už je to jenom krok k Marcelovi. Takže potom posléze jsme začali taky trénovat s Marcelem a samozřejmě Marcel byl pro nás takový, řekněme, hlavní coach a mentor a všechno možný, takže byl to náš takový průvodce tím tanečním životem, zejména v těch potom pozdějších obdobích. A určitě mu děkuju za všechno, co jsme mohli prostě zatančit a dokázat. No. Minimálně třeba v tom standardu, pak jsme samozřejmě byli i další třeba trenéři, další nějaký lidi, co nás ovlivnili, ale Marcel s Lenkou určitě mají na tom velký podíl. No, kdyby chtěl pan Marcel Gebert něco třeba říct o... Ještě ti řeknu pájo, nebo pro všechny, no. Jo. Ne, nesmí říkat Gebert, jo. To je ti strašně, to dostane strašný hejt. Já musí říkat Marcel Gebert, jo. To je prostě důležitý. Ty jsi mě to jako trošku pokazil. Tak... Ty jsi mě to trošku pokazil, protože to samozřejmě jako vím a trošku jsem ho chtěl prudit a čekal jsem, že bude výstup, pokud se dostane ke slovu. Teď vystřílel náboje, ale pokud by teda pan Marcel Gebert chtěl třeba nám něco říct o Ondrovi, nějaký takový ty, jak když se doma vytahujou potom fotky, když měl člověk dva roky a čural do bazénu a takový věci, takže klidně nám může něco povykládat, stačí zvednout ruku, jak uvidím zvedlou, tak ho přizvu na pódium a může klidně se zapojit do diskuze. A když si tančil a teda trénoval s Marcelem, kdo tě nejvíce inspiroval? A co třeba? Co konkrétně? Jakože vím, že řekneš nějaký jméno, ale zkus nám říct, jako co tě na tom tanečníkovi vlastně inspirovalo.
Takhle, možná začnu tím, co mě inspirovalo, možná v tom tancování, protože pak samozřejmě s tím možná souvisí i kdo, ale mě na tancování nejvíc asi inspiruje ta nějaká sounáležitost nebo propojení s hudbou. A to jsem prostě se snažil i potom třeba v tom tancování nějak jakoby ukázat třeba, no, nevím, jestli to bylo vidět, ale to asi bylo to, co. A samozřejmě i ten samotný pohyb byl pro mě takovým motorem. A pak, když vezmeme kdo, tak těch samozřejmě je spousta. Je spousta. A kdybychom to měli říct ze standardu, tak takovým asi hlavním vzorem, respektive takhle, já jsem byl prostě kdysi víceméně jako latinář pouze, jo, protože v městě opravdu byl více jako latinský klub a moc se tam standard nedělal. Takže jsme se dívali, vím, že na nějakém soustředním, kde jsme byli, jsme se dívali vždycky na ty show těch latinářů. A prostě pak tam, myslím, že v tu dobu tam ještě začal jezdit Tomáš Hudeček, jestli ještě někdo pamatuje, tak a ten tam přivez nějaký i Tokio se standardem. A vím, že se mi tam jako moc jako nikdo nelíbil, že to bylo takový jako strašně nudný. A jediný tanečník, který mě tam zaujal, tak byl William Pino s Alessandrou Bučarelli, který prostě byli úplně jiný. Úplně oproti těm ostatním, teď nechci je nějak jako ani určitě super tanečníci, ale bylo to všechno takový trošku jako podobný, lehce jako umělý, možná nekvalita toho přenosu té pásky, jo. Ale u toho Williama to bylo prostě něco neskutečného a mohl jsem si to pouštět prostě několikrát. A pamatuju si tango z Tokia 2007, prostě nezapomenutelný a to je vždycky takový mráz po zádech přejedeme. A když se podíváme na latinu, tak tam se potom v jistou chvíli svojí kariéry setkal s Jardou Kučerou. Kdybys někomu, kdo ho nezná, říkal, kdo je Jerry, tak co bys o něm řekl? No, dobrá otázka. Jerry si myslím, že je velmi, velmi dobrý trenér, možná jeden z nejlepších určitě v republice a myslím si, že i světových kvalit. A z hlediska toho, co si na něm nejvíce jako cením, tak je vlastně asi jeho nějaká přímočarost a jednoduchost, kterou to vlastně podává. A další věc je, že opravdu je neskutečný to, jak se pořád vzdělává, pořád prahne po těch informacích, pořád chce svůj kukaráč vylepšit a všem nám samozřejmě taky, nebo teď samozřejmě těm lidem, co trénuje teď, takže myslím si, že to je velká osobnost českého tancování a nemůžu říct nic špatného, určitě. To určitě mě i ovlivnilo v tom, jak třeba i trenérsky postupovat a tak dále. A nějak konkrétně třeba, co je věc, kterou ti Jarda předal třeba jednu do života a jednu do toho trenérského působení? Jo, vím, že si teď vybavila taková věc, že prostě po mně vždycky chtěl, abych to je prostě naplno, že vždycky říkal, prostě se zblázni, roztrhni se tam a je to prostě naplno. Tak to si takovou pamatuju, takovou řekněme hlášku nebo takovou frázi, co měl. A samozřejmě vždycky říkal, že to mám udělat víc a rychleji, jo, tak to asi všichni známe. A ještě se zeptal na co? Ještě tu druhou jsem zapomněl, tuto No, část. jako do normálního života, když to nebereš jako do tancování. Jo, do normálního života. Obrovskou profesionalitu, jo. To si myslím, že je jedna z jeho taky výsad, že opravdu vždycky začíná včas, končí včas, přesně. Jo, netahá, řekněme, do toho tréninku nějaký prostě věci, co tam nepatří a myslím si, že tam je plná koncentrovanost na to, aby ten produkt byl co nejlepší. No. A když bychom se ve stejném smyslu bavili o Marcelovi? Tam jo, u Marcela je to tak, že ten má, bych řekl, stejný tah na branku. Nicméně samozřejmě my jsme takový asi vztah trošku kamarádštější, řekl bych. To znamená, že to bylo skoro takový jako rodinný, ale tam zase
řekněme, vždycky Marcel má spoustu takových jeho hlášek a jeho, jak bych to řekl, prostě jeho spojení, který používá, který se mám prostě vrytý do paměti. A takovou zase Marcel třeba opravdu je takovou personou, vždycky je na soustředních, velmi dobře oblečený a vždycky elegantně a tak dále. Prostě i tím vystupováním velký vzor v tomhle stavu. Když se nad tím zamyslím, tak určitě vám asi, když říkáš, že to byla takový až rodinný vztah, tak ti asi Marcel poskytnul i nějaké zázemí a jako, když to tak řeknu, řekl si, že jste jejich pár, jeho, no jejich vlastně asi s Lenkou, a teď vás tahal. Tak jaký bylo zázemí třeba ze strany rodiny, protože ufinancovat tancování je jako mazec. A na druhou stranu, co v rámci zázemí člověku může dát trenér, který ho jako tanečník přesvědčíš o tom, že do toho jdeš dát všechno a že to úsilí, co do tebe dá, nedává zbytečně? Jo, no samozřejmě tancování je nákladný, prostě to asi se, pokud to někdo dělá nějaký vyšší úrovně, tak už asi ví. A my jsme měli rodiny, který k tomu byli víceméně nakloněný, že prostě do toho, nebo do nás vkládali dost těch peněz a prostě myslím si, že co mohli, tak to nám zajistili. Já jsem, nebo z mýho pohledu se snažím být nějakým způsobem nerozhazovačný a jako nechtěl jsem třeba naše nebo hrandy rodiče nějak jako ždímat úplně nejvíc. Nic, to třeba zpětně si myslím, že možná kdybychom ještě třeba našli jiný zdroje třeba příjmu další, tak mohlo být se třeba na těch lekcí víc a tak dále. Ale třeba od Marcela jsme měli takovou věc třeba, že jsme často s ním jezdili na soutěže, jako s ním v autě nebo i nás sebou vzal na nějaký trénink, na nějaký kemp, nebo na nějaký hodiny, nebo jsme spolu letěli do Itálie za Williamem Pínem na lekce, takže byl v podstatě jako pořád s náma a to bylo asi to nejdůležitější. Když říkáš, že jsi vlastně někdy z těch videí, z těch show, si oblíbil Williama a potom se vlastně dostal až k tomu, že si s ním mohl trénovat, jaký to bylo? Asi to bylo skvělý, ale co ti vlastně dal, co ti někdo jiný nedal a v čem tě posunul? No, nevím, ač se to třeba, nevím, možná nezdá, tak je obrovskou jako studnicí, nebo jak bych to řekl, informací a ví toho opravdu spoustu a i to dokáže skvěle ukázat, jo, což je úžasný a jenom prostě sledovat třeba, co dělal na tom tréninku s Dandou, tak to bylo něco úžasného. A spousta věcí, spousta takových pomůcek, co k tomu měl jako navíc, nebo nějakých cvičení, které jsme potom, když jsme potom přiletěli domů, tak jsme cvičili a myslím si, že byly velmi ku prospěchu. A samozřejmě i to jenom, že člověk toho trenéra takhle vidí, nebo i tu Alessandru, tak to bylo asi to nejdůležitější, no. Já jsem viděl přednášku právě s Williamem z The Campu a tam mluvil o pivotě, o různých vkluzných pivotách a tak, takže kdo ho třeba nezná a chtěl by vidět, jak přednáší, tak si myslím, že tahle jeho lekce se dá na YouTube dohledat. A určitě na to mrkněte, protože, jak říká Ondra, tak určitě ten podčepí, co má. To 100%. Ještě mě napadla taková věc, co on často říká, že vlastně opravdu on, jeho cílem bylo být fakt jako jiný než ostatní. Jo. Že, a to často ve svých buď přednáškách nebo i na lekcích říkal, že když ostatní jako tančili nahoře, tak on tančil co nejvíc dole. Když ostatní tančili rychle, tak on tančil pomalu a byl takový prostě trošku kontra všemu a právě tím, jak byl jiný, odlišný od těch ostatních, tak si myslím, že byl zajímavý a taky často říká, že spolupracoval i s latinskými trenérama, takže vlastně
část toho jeho tancování byla i poznamenaná, si myslím, latinou. No. Jak se dostane, docela bych řekl asi introvert, do takového tranzu na soutěží, že tam lítá a člověk, který ho nezná, by si určitě nepomyslel, že v osobním životě se chová tak, jak se chováš? No, to je prostě asi tou soutěží, no. To je, já to asi popsat úplně neumím, jakým způsobem se tam člověk dostane, ale jednoduše se trošku musí člověk zbláznit, no. To je asi taková jednoduchá poučka, co se dá říct o tom, ale spíš takhle, já jsem většinou chtěl, mým cílem na soutěži, co jsem dělal a co si myslím, že mě potom naplňovalo a nějakým způsobem obměňovalo i, tak bylo to, že jsem chtěl vždycky navázat nějaký kontakt s těma divákama a vlastně jim něco předat a vlastně od nich zase získat zpátky nějakou třeba formu podpory a to mě vlastně zase dobíjelo možná nějaký baterky, takže bylo to taková, myslím si, výměna energií, bych to řekl. A to bylo asi možná to, co mě jako pohánělo dál, no. Ale Myslím si, asi že to se ti bylo to asi tohle, no. dařilo, protože my jsme tenkrát s Matějem Očenáškem ještě to, my jsme tančili, on byl teda třeba Bčko, já jsem byl Cčko, tak po nějakých mistrovstvích jsme za tebou i běhali a bavili se a byl nám sympatický a myslím si, že právě třeba i tady tím takovou, mně to přišla taková i jako pokora vůči tomu divákovi a taková jako vlastně, možná to lidi nevnímají, ale ten tanečník taky dělá službu. Protože on tomu publiku se snaží, jako on se ho snaží zabavit. Dneska se diváci kolem parketu, jsou to spíš rodiče a jak kdyby tam je trošku možná pocit, že ti diváci jsou tam kvůli tanečníkům, protože s nima přijeli a tak podobně, ale vlastně ta primární podstata tancování je taková, že ten tanečník přijde, aby bavil ty davy, že jo? Myslím si, že jsi to řekl přesně a William taky často říkal, že prostě musí být člověk performer, to znamená jako opravdu ten co něco ukáže a v tom směru mě napadl ještě Michael Jackson, který byl si myslím nejlepší asi performer obecně na světě, co když žil. Takže tam i třeba jeden z mých vzorů, co se týče ne jako taneční, řekněme latinský nebo standardní sféry, tak byl určitě Michael Jackson, který mě si myslím taky nějakým způsobem částečně ovlivnil. No. To je možný i já, když jsem měl lekce s Jerrym, tak on občas ukazoval jako tady ty Ano. představení a ukazoval vlastně to být performerem, jak to vypadá třeba v umění. Když bys měl na tréninku nějakou jako puberťačku, puberťáka a známe to, že oni se prostě stydí na té soutěži a už vzhledem k tomu, na jaké jsou úrovni nebo v jaké jsou kategorii, tak se od nich očekává, že začnou právě tančit jako na diváky a nebudou si to tam šudlat pod nosem a že zkrátka ten jejich taneční výkon bude i v tomto směru konkurenceschopný. Co bys jim jako trenér poradil? Jo, a v tom nám, myslím si, zase velmi pomohla vlastně psycholožka, kterou jsme ke konci kariéry nějakým způsobem měli. A ta nám říkala jednu takovou zajímavou věc, že vlastně si máme představit, jako že jsme na besídce zvláštní školy, jo, nebo nějakým prostě v ústavu pro duševně chorý. Takže jsme na takovýhle besídce a že vlastně je úplně jedno, co tam předvedeme, že prostě se můžeme úplně cokoliv. A všem to bude jedno a všichni budou tleskat a budou jako nadšený z toho. Takže prostě jednoduše si představit, že jsme takhle na nějaký takovýhle besídce, jo, kde opravdu jsou samý blázni okolo nás a my taky, že jo. Takže úplně jedno, co uděláme, ale takhle s takovou jakoby radostí a že nám je to v podstatě jako jedno, tak jako tančit, no. Víš, Samozřejmě asi to není úplně jednoduchý pro tady ty věkové kategorie, ale no, prostě musí se to zlomit, no. že takový šťastní blázni, abyste byli, jo? Tak, no, přesně tak, To je krásný. Když se no. ohlédneš za tou svojí kariérou, byla nějaká věc, kterou si myslíš, že jsi dělal prostě jinak než ostatní?
nebo i nějakou jako součást tréninku, nebo něco v tom tréninku, nějaké cvičení, cokoliv, co jsi dělal jinak. Já myslím, že jsem hlavně poslouchal svou partnerku. Krása, co Takže budeš mít jsme. na večeři dneska? To bude Já už neuvěřitelný. To bude mít pět chodů. jsem tady něco dostal, ale nějaký úplatky. A každopádně myslím si, že prostě daleko víc než možná ještě já, prostě moje žena a moje partnerka v jedné osobě teda, tak byli, no nebyli, byla a je velmi, velmi cílevědomá a hodně, hodně pracovitá prostě. A vím, že mě prostě tahala z postele, abychom šli na trénink a takovéhle věci. Takže to, že jsem měl vlastně jí, tak si myslím, že jsme tolik trénovali, protože asi když by to bylo jenom na mě, tak možná by toho tréninku bylo lehce méně. Ale děkuji za to, že mě vždycky z té postele vytáhla a že jsme na ten trénink ráno v těch 8 šli. A že jinak bychom se třeba tak nezlepšovali. Takže myslím si, že to je ta tajná zbraně asi Danda. Vy jste se potkali a to by bylo 17 let a i 14 let. Jak se to vyvinulo v to, že jste spolu jako začali chodit a jaký to vlastně bylo, že to je velký téma, chodit spolu, nechodit spolu v tancování a tak dále, jak jste to měli vy? Jo, to je na tomhle Clubhouse, nebo respektive na tom podcastu je to často propíraný téma. Takže my jsme to měli tak, že vlastně první 2 roky, co jsme spolu tančili, tak víceméně jednak jsme chodili asi i s někým jiným, mám ten dojem. A prostě bylo to čistě o tom, že jsme opravdu chtěli trénovat a nebylo tam jakoby. Bylo to s tím hlavním cílem trénovat co nejvíc. Co nejvíc trénovat, co nejvíc se zlepšovat. A na ostatní moc jako nebylo čas. Ale potom v čase, po těch nějakých 2 letech, prostě jsme k sobě našli cestu a myslím si, že nám to velmi dobře funguje a doufám, že nám to bude fungovat na do smrti, takže To je tak krásný. asi no. A na co jsi zbalil? Jak jsi to udělal? To nějak už nevím, jestli si pamatuju asi, ale no, nevím, to by se měl zeptat jí, ale Pokud chce Danča, tak může zvednout ruku a já ji sem přihodím, kdyby měla na to odpověď, ale to je smutný, že si to jako nepamatuješ. To musela být jako velká já nevím, paráda. jestli to jakože prostě to nějak vzniklo, no. Vím, že to bylo prostě, já nevím, jestli to, no, to, jak, když jsme potom samozřejmě byli spolu často a soustředění a všechno možné, tak prostě to nějak tak jako zešlo z toho, no. Takže, A jak se to stalo, že se tam staly ty děti? Jo. Taky jsem čekal trošku tuhle nějakou Bylo otázečku to plánovaný? a bylo to plánovaný, určitě ano, a nebyly plánovaný teda dvě, no. Bylo plánovaný jako dítě, nebyly plánovaný jako dvojčata, že budou, to jsme neplánovali, ale tak osud tomu chtěl, že asi prostě jsou dvojčata, ale jsem za to určitě rád, že jsou dvojčata. A ono to bylo vlastně v období v roce 2017, kdy jsme se rozmýšleli vlastně, jako co dál. Jo. A chtěli jsme to rozseknout, řekněme, protože opravdu ta desítka těch 10 tanců bylo, nechci říct jako neúnosný, ale bylo to těžké se udržet nebo se zlepšovat a nějakým způsobem posouvat se v té špičce ještě někam dál. Nebo ty české špičce někam dál. Takže jsme chtěli pořád, jsme přemýšleli, co teda budeme dělat, jestli standard nebo latinu, a tím, že jsme to neměli až tak jako od sebe vzdálený ty skupiny tanců, tak jsme pořád o tom přemýšleli, zkoušeli jsme chvíli, že budeme trénovat teda jenom standard a latinu jsme tak jako jen tak, řekněme, šolichali a pak jsme jeli na soutěž a dopadli jsme líp v latině než ve standardu. Pak jsme to teda otočili, že budeme dělat teda víc latinu a zase to dopadlo jako naopak, takže jsme byli takový pořád v tomhle vlastně nerozhodný. A v čem jsme byli rozhodní, tak to bylo to, že chceme mít děti a že chceme mít relativně brzo. A potom, když samozřejmě v tom roce 17 ty výsledky už jakoby se moc neposouvaly dál,
a nebyli jsme rozhodní v tom, co teda zvolit, jestli standard nebo latinu, tak jsme zvolili variantu C a ta byla asi nejlepší. No. Takže pro všechny posluchače, když nevíte co, tak dělejte děti, ať už úspěšně nebo neúspěšně. To je dobrý řešení. No, plánujete jich víc? Je to možný. A nechci říkat kolik, protože ještě bychom třetí asi chtěli. Jo. Je otázka samozřejmě kdy. A další, moje žena chce vždycky, říká to, že chce pět dětí. Ježíš, to je síla. No, tak to je síla a to já nevím, já si to neumím si to představit. Jo. Tři si relativně umím představit, ale pět dětí si zatím neumím představit. Takže zatím je to tak, že tři asi ale ano. A pak tě ukecá ještě na dvě. Pokud, a pak jestli mě ukecá, aby to nebude zase dvojčata, takže. To by bylo blbý, no. Ale tak aspoň, že ona chce pět a ne ty, jako to by bylo jinak takový dost pro ní asi neúnosný, kdyby to chtěl chlap. A v čem je výhoda mít ty děti brzo? Proč jste se tak rozhodli, proč jste to chtěli? Jo, chtěli jsme, aby byli zdraví a aby jsme prostě, řekněme, neobětovali třeba to jejich zdraví, nebo respektive, asi šlo o to, aby byli co nejvíc v pohodě, aby nějaký ty biologické hodiny nám neutekly a pak prostě jsme si nespomněli pozdě, řekněme. A s tím, že moje žena má takový plán těch pět dětí, tak se musí prostě začít brzo, no. Dobře naplánovaný, no a v tu chvíli, když jste se teda rozhodli pro děti, tak určitě jsi byl postavený před docela těžký úkol, jako začít nějak pracovat, aby ty děti byly taky jako zajištěny. Co jsi začal vlastně dělat v tu dobu? Jo, tak... Když vlastně my jsme tančili, tak jsme moc neučili, ani jakoby další páry jsme moc neučili, protože jsme se soustředili hlavně na svůj nějaký trénink a tím, že to byla desítka, tak jsme prostě ani moc času neměli na to učit a i Marco nám často říkal, že není dobrý prostě učit, že je lepší, pokud máme ten čas a pokud nějakým způsobem rodiče nám to můžou nějakým způsobem umožnit, tak je lepší prostě trénovat a neučit. Takže jsme dlouhou dobu relativně neučili a pak teda vlastně poslední rok naší kariéry jsme nějak trošku začali učit a to možná taky bylo, proč vlastně třeba ty výsledky trošku byly možná horší nebo stagnující, že jsme začali učit. Takže jsme, ne že by jsme zanedbávali ten trénink, ale je to prostě to nějaká spojená nádoba, když člověk trénuje, tak si myslím, že má větší prostě výkonnost potom na té soutěži, mm-hmm. než když učí. Jo. A vlastně potom to přešlo do toho, že vlastně jsem se stal naplno trenérem a vlastně od té doby, co jsme přestali tančit, tak jsem trénoval, no, zejména. Jo, a je to nějaký tvůj hlavní job, nebo co děláš teďka už poslední rok, jako? Jo, teď vlastně až do 12.3.2020, kdy se všechno zavřelo, že jo, tak to byl hlavní job úplně a nic jiného vlastně jsem nedělal a bylo to fajn v tom, že vlastně jsem se mohl soustředit jenom na tohle, pak samozřejmě korona, řekněme, do toho šáhla a pak jsem měl takový transformační období, bych řekl, kdy vlastně si pamatuju, že jsem nějaký, nevím, bylo to pár dní prostě v té karanténě první, tak jsem viděl video od Petra Máry na YouTube, mm-hmm. a ten tam vlastně měl video s názvem Plán B, že co kdyby třeba ta pandemie tady byla rok, jo, nebo i díl, což mi teď přijde vlastně zpětně vtipný, že opravdu ta pandemie tady rok je, nebo vtipný, no, prostě, že měl pravdu. Mm-hmm. A takže jsem začal řekněme, si tak jako v hlavě
dělat nějaký obrázek, teda co budu teď jako dělat, když nebudu moc dělat to, co mě baví, to tancování a to učení toho tancování. Takže jsem si udělal takový plán, vlastně, co teda tu karanténu bych dělal. A měl jsem tam 4 věci, to si doufám, že si to pamatuju správně, že jsem tam měl, že chci věnovat víc dětem, protože když jsem jezdil samozřejmě a většinou jsem učil v Praze, takže každý den na cestě 3 hodiny, tak těm dětem jsem se tolik nemohl věnovat, a takže jsem se chtěl věnovat dětem, pak jsem chtěl udělat nějaký seberozvoj, a pak jsem chtěl vymyslet nějakým způsobem podnikání další třeba, nebo nějaký jiný zdroj příjmu. A čtvrtá věc, že jsem chtěl víc cvičit, takže jsem se do těchto 4 jako oblastí zaměřil, a vlastně z toho vzešlo to, že jsem začal hodně číst knížky a začal jsem podnikat ještě jinde. Vlastně teď ještě kromě toho tancování, který teď prostě je samozřejmě umírněný těma opatřeníma, tak se zabývám ještě obchodem se zlatem a stříbrem, s vědickýma kovama, a vlastně lidem umožňuji, aby si do toho mohli taky jakoby spořit i po malých částkách. Není to jakoby pro bohatý, jenom je to pro normální lidi. A tím zlatem a stříbrem v podstatě jsou to jakoby investice, které jsou trošku zase jiný než obvyklý. Jak jsem říkal s tím Williamem, tak možná taky jsem trošku takovej proti nějakému proudu. Takže to je ta věc, že vlastně to zlato a stříbro jsou velmi, velmi dobrý uchovatelé hodnoty, a proti tomu, co se tady děje ve světě, kde se prostě tisknou peníze a zadlužují se státy, tak proti tomu to zlato a stříbro velmi dobře funguje a může to jednak ochránit v té době, kdyby prostě byl nějaký takzvaný fail, že jo, kdyby byla nějaká třeba i velká inflace nebo snad měnová reforma, a samozřejmě je to taková pojistka proti tady těm věcem, a navíc je to mimo nějaký dohled, řekněme, státu, takže je tam víc výhod. Jasně. Samozřejmě má to i nějaký nevýhody, že to je potřeba někde skladovat, musí mít člověk nějaký třeba trezor nebo bance tam mít uložený. Jasně. Takže jo, není to samozřejmě černobílý, a pak samozřejmě jsem se začal zajímat i o Bitcoin, a protože to zase, co to zlato má za nevýhody, tak to ten Bitcoin má za výhody a opačně. Takže takhle tímhle s tím směrem jsem začal, a myslím si, že se nějakým způsobem to docela i daří, a že těm lidem mají prostě něco jiného než jenom normální finanční produkty, které jsou prostě běžný na trhu. No, když to poslouchám, tak ty potřebuješ trezor na zlato a na stříbro, potřebuješ nějakých 10 počítačů, který ti budou těžit Bitcoin, chceš mít 5 dětí, kde ty bys chtěl bydlet, Ondro? Já nejsem, v tomhle jsem, ani nejsem nějaký jako náročný, Česká republika je úplně v pohodě. Takže dům nebo uvidíme. Určitě bychom chtěli domeček nějaký, hlavně tam musí být garáž, jo, to jasně. Sdílnou, jasně. A aby tam bylo právě možno opravovat toho Mustanga, jo. Takže na střechu solární panely a relativně třeba i nějaký takový jakoby soběstačný dům, který by nebyl třeba právě závislý na síti a na dalších věcech, a který by třeba to prostředí tak nějakým způsobem neznečišťoval a bylo by to relativně zelený, no. To jsou možná takový sny, no. A kdy vás uvidíme na tanečním parketu? No. To nevím, až se samozřejmě něco trošku otevře, ale myslíš, jako jestli se vrátíme? No jo, myslel jsem, jestli se vrátíte. Jo. Pravděpodobně ne, ale samozřejmě nikdy neříkej nikdy. Senior 2, to jistí. jo, já jsem dokonce jednou byla vlastně na VDS v stránkách chyba taková, že jsem tam byl uvedený jako senior 3 někde, jo, takže možná, že to bylo nějaký poselství, že v seniorech trojkách jako, že do toho šlápnu, ale pravděpodobně už asi jako na soutěžní parket nepůjdeme, je to fakt z toho důvodu, že ten časový nějaký prostor na trénink je minimální, a zase, aby to mělo nějakou kvalitu, a zase jsme u toho vybrat si teda jednu tu kategorii, jo. Jak si užíváš pozici trenéra? Dívat se na ty
Musím říct, že to je někdy jako větší, jsou to nervy, než když tam člověk jako by byl z vlastní kůží. Jo. Když je to vlastně někdo jiný, tak vlastně je to pocit takový daleko možná větší zodpovědnosti za ten výsledek toho páru třeba, nebo jakým způsobem ten pár dokáže předvést to, co třeba umí, nebo i víc, než umí. Takže je to určitě, si myslím, v tomhle směru je to náročnější. Samozřejmě jako fyzicky to není tak asi náročný, i když vím, že třeba, když tam člověk stojí u parketu celý den, tak taky třeba nohy bolej, ale Jasný. hlava duní od té hudby. Ale jako z hlediska tady nějaký zodpovědnosti, to je samozřejmě náročnější, no. Co se dá To vzít asi z jo. tancování do normálního života nebo do zaměstnání? Myslím si, že je to asi nějaká houževnatost, no. Že být vlastně připravený na všechno. Když to je připravený na všechno, asi divný. Ale hlavně možná ještě nějaký napadla, když jsem dneska o tom přemýšlel, tak obecně nějaká připravenost, jo, protože myslím si, že když je člověk připravený, ať už je to jakkoliv míněný, ať už je to prostě z hlediska techniky nebo psychické přípravy nebo fyzické, jakoby sportovní přípravy, tak má vždycky obrovskou výhodu oproti tomu, kdo není připravený. Jo. Takže myslím si, že ta příprava, ať je to na cokoliv, je dost zásadní. Takže to je tvoje poselství, který bys dal ostatním tanečníkům, že díky tvoji kariéře k němu zdošel, jo? Nevím, jestli to, ale to mě tak jako dneska napadlo, když jsem si říkal, tyhle, nějaký moudro tady hodit, tak Hezký. Hodil jsi to no. dobře. Co dělá Ondra Sliška, když zrovna se nestará o děti, nedělá krásný den svojí ženě, a nebo nedělá zrovna, nerozváží cihličky se stříbrem a zlatem? Jo, tak snažím se dost se vzdělávat dál jak v tancování, tak i prostě v jiných oblastech, co se týče nějaké imunitární historie, no, co se týče i nějakého seberozvoje. Takže hodně, relativně dost čtu oproti tomu, co jsem třeba měl čas, nebo co jsem předtím dělal, že jsem předtím jsem moc vlastně nečetl. A hodně třeba poslouchám podcasty. Ideálně, když třeba někam jedu, nebo když prostě něco dělám i jiného, tak k tomu poslouchám buď nějakou knížku nebo podcast. Takže to snažím se prostě v tomhle tom dál nějak rozvíjet, no. Asi tak. A pak samozřejmě jsou dny, i kdy třeba se díváme na něco, ale televizi třeba nemáme, ale to asi někteří lidi to ví, že televizi doma nemáme a dětem se snažíme ty telefony neukazovat, i když někdy to je těžký. Ale takže v tomhle se snažíme vychovat, uvidíme, samozřejmě ta společnost je asi semele s tím, že prostě asi taky telefony mají, budou používat potom, ale teď jim to nechcem Jasně. jako ukazovat a chceme, aby se vzdělávali v tom, co je teď, si myslím, pro ně důležitý. No. Jelikož se pomalu chýlíme ke konci, tebe poprosím, aby ses zamyslel a vymyslel jednu knížku, kterou bys v rámci svého posledního čtení čtenářského deníku doporučil. Ostatním řeknu, že pokud si budete chtít někomu jako doporučit ten podcast, že to nestihl, tak určitě může na Spotify nebo Apple Podcastech nebo kdekoliv jinde, ono už je to skoro všude. Jinak na mojem YouTube jsou taky ty podcasty a vychází tam různá teoretická sportovní videa. Naposled tam byla metodická řada pro rozvoj frekvenční rychlosti za pomocí agility žebříku, takže určitě nějaký obsah pro seberozvoj v rámci trénování tam najdete. A kromě toho, pokud máte na Ondru nějakou otázku, vidím tady velká jména tanečního nebe, tak se nestyďte přihlásit, určitě vás sem přizvu a můžete se zeptat. A teď už Ondra a jeho knížka. Já teď aktuálně čtu knížku od Mariana Jelínka, která se jmenuje Vnitřní svět vítězů. A přijde mi pro tanečníky, nebo prostě obecně pro sportovce a pro někoho, kdo chce něco dokázat, asi taková docela slušná, není to nic dlouhýho, ještě teda jinou dočtenou, ale
ale myslím si, že je to velmi, velmi vhodná knížka a to jsem teda obdržel od svojí samozřejmě ženy, takže jí za to děkuju ještě. Zase, zase počin ženy. Samozřejmě, no jasně. Já jsi tu teda Takže. taky a musím říct, že pro lidi, kteří se třeba nebojí, ale nechcou číst teoretické věci a nebaví je jako teorie, tak si myslím, že tady tu knížku stejně můžou vzít na milost, protože veškerá psychologická teorie je tam vysvětlená na příkladech a je to tak, řekl bych, malinko populisticky napsaný, že i člověk, který se jako nemá ambici zajímat úplně do hloubky o těch věcech, tak v té knížce ho to osloví a je čtivá. Takže určitě souhlasím s Ondrou, že to je určitě dobrá knížka, pokud třeba jste doteď nečetli a potom, co jste slyšeli, že Ondra Sliška čte a má z toho radost, tak budete chtít taky, tak tohle je jedna z prvních knížek, která i v kontextu dnešní doby by vám asi mohla trošku pomoct. Takže s tím souhlasím. No, přesně tak. Myslím si, že jsi to neřekl dobře. No. Tak teď asi jdem na ty otázky, že? Teď jdem na otázky, ale popravdě... A pozor, Marian nás zachránil, tak já ho přizývám. A je Čau, tady. Pán, čau, Andro. Ahoj, Mariane. Super, super rozhovor. Já jsem chtěl jenom takovou rychlou otázečku. Vlastně jste se dostali k těm idolům. Ty jsi vlastně, Ondro, říkal, že William Pino to byl ze standardu, ale nějak jste se nedostali k těm latinským, tak jestli jsi měl někoho takhle jako, nebo jestli jich bylo víc, tak by mě zajímalo jenom vlastně, kdo to byl třeba. Jo, děkuji za tu otázku. Bylo jich asi samozřejmě víc, těch tanečníků no, nebo i párů. Myslím si, že takový asi hlavní dva z té latiny, tak byl asi Sergej Surkov a druhý, který byl asi takový významný, tak byl Andrej Gusev. To byly asi dva takový hlavní, a pak samozřejmě spousta dalších, který se mi nějakým způsobem líbili v něčem. I třeba Michael Majtorský byl super tanečník, zejména s tím jeho charizmatem a tak dále. A samozřejmě i legendy. Legendy sledu, nebo jsem sledoval jako Briana a tak dále. Ale tady ty dva, Sergej a Andrej, tak ty byly asi mě nějakým způsobem nejbližší. No. Jo, super, díky. No a když bys to ještě rozvedl, v čem se ti který líbil z těch tanečníků, pokud zavzpomínáš? Jo, dobře. Tak Sergej to byl prostě pro mě takový pan tanečník, opravdu. Jako by na tom parketě, jak často o něm lidi říkají, že to byl takový chlap. A to asi můžu potvrdit. A měl takový specifický svůj pohyb a takovou mohutnost, to, co mi prostě na něm zejména líbilo. A i možná nějaký cit právě pro tu hudbu. Si myslím, že tam byl trochu zvýšený, takže toto. A na Gusevovi, tak tam toho bylo taky víc, ale asi jeho energie, s jakou do toho šel, samozřejmě takový měl svůj osobitý styl, který nikdo jiný si myslím neměl. A vždycky jsem se prostě když bylo nějaký jeho video, tak jsem musel ho vidět několikrát a zkoušel jsem to potom samozřejmě a tak dále. Takže on teda ještě je narozený snad nějak o rok přesně, nebo o rok a den ode mě, takže byl možná i takhle nějak jakoby blízký. A teď vlastně, co jsem viděl i, co bylo poslední mistrovství Ruska, tak tam teda musím říct, že to bylo super tancování. No. A jak jsi spokojený s výsledkem toho mistrovství Ruska? No tak jakože překvapilo mě to vlastně nakonec, jak to bylo těsný, ale víceméně opravdu se mi jako pár určitě Andrej s Věrou líbili víc než Armen. No. Jako neviděl jsem všechny tance, neviděl jsem, jo, nebyl jsem tam samozřejmě, ale co jsem viděl, tak se mi to tancování líbilo víc a bylo to z mého pohledu jako lepší než ten Armen. No. Ondro, pokud budu bojovat o tvoji přízeň a o to, aby si příště kromě intelektuálních a různých forex a měnových podcastů poslechl i ten náš, koho bys tady chtěl slyšet?
Jo, tak samozřejmě tím, že jsem slyšel všechny ty podcasty předtím, tak jsem s touhle otázkou počítal a dlouho jsem se rozmýšlel, koho jakoby nominovat takzvaně, jo. Tak asi jednoduše to zase zkusím, no. No. Chtěl jsem ještě takhle, ještě říkala Líza, vlastně Kuklina, že by chtěla Dominiku Bergmanovou, což s tím souhlasím. Aha. A když bych měl potom přidat někoho dalšího, tak by to byl asi Honza Metlický. Aha. Pokud, myslím, že ještě nebyla ani jmenovaný. Ne, ne. Protože vždycky z toho kluka vlastně čišela taková fakt jako čistá radost pro ten tanec nebo z toho tance. A to se mi na něm vždycky líbilo, takže bych rád slyšel i jeho nějaký příběh a cestu a tak dále. Takže můj favorit je Honza Metlický a těším se, jestli přijme pozvání. Jo. Dobře, s tou Dominikou pro ostatní stav je takový, že ona si chtěla poslechnout všechny podcasty a říct, jestli přijde nebo ne. A to je poslední zpráva, kterou od ní mám a už jsem si říkal, že ji nechám klid, protože říkala, že to má nabité. Takže kdyby se náhodou někdy ozvala, že už je doposlouchala, věřím, že ta minutáž není nejmenší, a že by chtěla, tak určitě vám to zprostředkuju, ale zatím je stav takový. Doufám, že Honza to přijme, protože to by mě hodně bavilo. A věřím, že to bude povedené, protože myslím si, že sympatie chovám stejně jako k němu i k tobě, takže to se ten rozhovor hned dělá jednodušeji. A k těm sympatím k tobě budu doufat, že se někdy zase uslyšíme, nejlépe na trenérských studiích, protože ten seberozvoj je zásadní, že jo? A nebo někde na soutěži. Já určitě děkuji za jednak Mariánovi za nominaci, nebo za to, že mě tady takhle řekl, abych tady něco taky řekl. A děkuji tobě za takové krásné otázky, které jsi mi pokládal, a samozřejmě se budu těšit s tebou nebo i s dalšíma, až se zase někdy třeba potkáme. No. Ondro, měj se krásně, jsi dobrý kluk, ahoj. Jo, díky, taky, mějte se všichni, ahoj.